Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak změnit nastavení a jazyk Netflixu, tak aby si mohl sledovat seriály, které nejsou dostupné pro českou lokalizaci. Po přihlášení do služby Netflixu najdeme v pravém horním rohu na ikonku našeho profilu a vybereme v menu položku účet. Po rozkliknutí jsme přesměrováni do přehledu našeho účtu a nyní si jdeme dolů do sekce profil a rodičovský zámek. Zde pomocí šipky rozklikneme náš profil, u kterého chceme jazyk změnit a v nabízených možnostech vybereme jazyk a dáme změnit. Jsme přesměrováni na stránku pro nastavení jazyku. První sekce se týká textu. Já chci mít Netflix dál v češtině, takže nechávám češtinu. Sekce níže už se týká přímo seriálu, takže pokud chcete mít anglický seriály, který nejsou v české lokalizaci, vybereme angličtinu a dáme uložit. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam nezapomeň dávat like a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.